Fantastická myšlenka na uspořádání světové úrovně atletiky i v hale, když by přišla do České republiky a víme, že už teda přijde, tak to určitě bude fantastické. Samozřejmě všichni budou určitě zvědaví na výkony našich závodníků. Já se nesmírně těším na těch 8 metrů v dálce, co nám Roman předvede, protože věřím, že to budou určitě výkony, které budou se vymýkat normálním standardům více boje a myslím si, že v současné době i ti specialisti budou mít problémy s tím, aby prostě nenechali toho deseti bojaře, jak někteří hovoří, že umí jenom všechno průměrně, nechat stát na tom nejvyšším stupni, ale já mu to samozřejmě přeji.